já bych tady úplně na závěr tohoto bloku vyřešil rád problém, který vyvstal minule, nebo otázku, a sice kdo nás pozve do Buenos Aires. Proběhla tady taková sázka, kdo se stane mistrem světa. Pojďme si to připomenout. Cože? Tady těsně po mistrovství světa, které vyhraje kdo, Jakube? Francie. Mm-hmm. Tereza, kdo vyhraje? No tak Chorvatsko. Táš se takhle jako po jednom? No, no. Já faním Argentině, takže ze mě mluví fanoušek. Jen bych to přál teda. A já se tě neptám, Jakube, na co. Prostě bych to přál moc. Marku, když to Argentina. Nebude Itálie, protože tam není, i když vyhrála mistrovství Evropy, což je teda paradox, tak kdo to vyhraje? Tak Brazílie za mě. Mm-hmm. Láďo? Tyjo, to je těžký. Já řeknu Holandsko. Hmm. A Tomáš řekne? Belgie. Francie. Francie? Hmm. Ještě nepadlo Německo. A ty třeba, a to říkáš a ty, třeba ty? To já bych řekl Portugalsko, ale bojím se toho Ronalda, že to tam trošku jako... Rozjebe. Rozjebe. Chtěl jsem to takhle říct. No. Ale kdo to uhádne, tak platí večeři. V Brně. V Brně zase. Ne, v tom státě, v hlavním městě, který to vyhraje. Ať to vyhraje Argentina. Tak já jsem v klidu. Tak do Lisabonu bych to ještě taky dal. A kdo řekl Argentinu? Ty já teda. Jsem řekl Argentinu, ale... A Brazílii? Mára. Já se těším. Takhle, já už mám zbaleno. Ano. Tak Petře, já už mám taky zbaleno. Vyletíme. Ale laka se Argentina můžeš. Tak kluci, já budu takový alibista, dáme to v Brně. Teď se nám nikam nechce, ty vole. Nechce? Nechce se nám. Já bych to nechtěl opustit, tu naši zemíčku krásnou. Tak dáme to v Brně. Dáme to v Brně. Tereza bude zklamaná teda. Já vás vemu na pár k rohlíku a... Máme krásný trhy ve štatlu. Tak... Šalidou. Ne, to jsem ani nevěděl, že ten kohák řekl tohle, ty vole. To není možný. Ty jsi podle mě ani nevěděl, že ta sázka proběhla, teď ses úplně orosil. No. Jsem dodělal a my už jsme udělali rooming list, jo? Že už máme rozdělený pokoje. Máte rozdělený pokoje. No, tak tam to bylo Šmicr Jankulovský, vítězové ligy mistrů, já s Terezou, protože jsme kolegové v O2 TV a Švancera Kohák. No. Tátele, je to šlo. My nejede. Hledám partnera pro zájezd do Argentiny. Děkuju, že se mě ozvete na mých sociálních sítích. Jo, ještě Bára se hlásí, i když se té typovačky nezúčastnila, Pokáč mi to zhudebnil, tu cestu, ne? Aby doma nepustili, máme. Nepustili by tě, ne. Tak bez Bára, Pokáče. Aby mohla, ne? To, jak když byla Bára, jak to přehodnotil ještě. To Brno jako, to Brno. Režisér Vojta Nouzák říká, že by to rád natočil, takže Vojta Nouzák jede taky a Ivan asi nepohrdne tou cestou. A pojedem autobusem. Dobře. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.